Období očkování proti chřipce je teprve na začátku, přesto už v řadě ordinací vakcíny došly. Jinde vybírají, které pacienty upřednostní. Podle ministerstva zdravotnictví teď už bude těžké sehnat další očkovací látky. Ročně v souvislosti s chřipkou zemře v Česku zhruba 1500 lidí. Proti chřipce se Jana Korvasová z Brna nechává očkovat každý rok. Povolte tu ruku, jo? Ano. Důvodů má víc. Jednak první jsem seniorka. Ano, no a mám diabetes. I protože patří mezi pravidelné i rizikové pacienty, vakcínu dostala. V této ordinaci doufají, že na podobné případy jim dávky vystačí. Oproti loňsku jich objednali o třetinu víc. Za týden, a to počítám i sobotu a neděli, jsme vyočkali polovinu. Denně chodí určitě 10 lidí. Zatímco tady vakcíny ještě mají, jinde už došly. Lidii Vébrové je 66 let, přednedávnem prodělala zápal plic a i kvůli současné koronavirové situaci se letos poprvé chtěla nechat očkovat. Paní doktorko, já jsem se vás chtěla zeptat, já mám takový dilema. Měla bych se očkovat na chřipku? Je to jednoduchý, nemáte vakcínu. To manželé Jirsovi se na očkování objednali už před měsícem. Protože manželka je teď nemocná nějak, tak máme přijít za 14 dní a žena mi píchne. Žena mi tam schovává ty dvě. Protože už jiný nemá. A nedostatek hlásí i některé lékárny. Příhraniční pacienty lékárníci posílají třeba do Německa. V malé německé příhraniční lékárně jsou. Cena je ale 22,48 eur. I tam už mnohde, alespoň podle Češky žijící v Německu, docházejí. Ráno jsem volala mému praktickému lékaři a ten má ještě vakcíny dostatek. A v lékárně už je bohužel všechno vyprodáno. V této lékárně v rakouském Poisdorfu nemají v tuto chvíli žádnou vakcínu proti chřipce. Oslovení lékárníci uvedli, že situace je dost podobná jako v České republice. A to znamená, že zájem je o ně v posledních týdnech několikanásobný. Česko si letos objednalo 870 tisíc vakcín proti chřipce, tedy zhruba o pětinu víc než v předchozích letech. Přesto zřejmě stačit nebudou. My nemáme šanci moc dokupovat, protože ty vakcíny z trhu zmizely. Je vysoká pravděpodobnost, že ta chřipková epidemie ani zdaleka nebude tak silná, jako bývá normálně, protože nosíme roušky. Během poslední chřipkové sezóny, která trvala 7 týdnů, vyhledalo lékaře přes 1 000 000 lidí. Zhruba 1500 jich ročně s chřipkou zemře. Pro očkovanost lidí v Česku je jedna z nejnižších v Evropské unii. Sdružení praktických lékařů chce vyzvat doktory, aby si mezi sebou navzájem vypomohli. Ti, kteří mají ještě dostatek vakcín a své pacienty už očkovali, tak aby přijali pacienty z ordinací, ve kterých už jim došli. Redakce a Pavla Kubálková, Česká televize.